Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás při dalším pokračování Provinařského objektivu, krátkého zpravodajství, krátkého souhrnu zpráv za uplynulých 14 dnů. A s tou první přichází hned Martin. Dobrý den všem. Zvláštní výbor Evropského parlamentu pro boj proti rakovině má 6. prosince hlasovat o své zprávě, která velmi znepokojuje vinaře. Tato zpráva mimo jiné uvádí, že z hlediska prevence rakoviny neexistuje bezriziková míra konzumace alkoholu a zdůrazňuje, že je třeba to zohlednit při vytváření a provádění politiky prevence rakoviny. Na to reaguje řada profesních vinařských organizací s tím, že jde o přímý útok na odvětví vína. Stejně tak Svaz vinařů České republiky kategoricky odmítá spojování pojmu škodlivé s konzumací vína. Stejně tak zpochybňujeme číselné označování složek a kalorií, samozřejmě jakýkoliv způsob zavedení nenulové sazby spotřební daně pro víno, tak, jak tato zpráva uvádí. V tomto duchu také vedeme všechna jednání prostřednictvím potravinářské komory ve směru k ministerstvu zdravotnictví a ministerstvu zemědělství. Nesmysly, které před chvílí naznačil Martin, které nás reálně ohrožují, se váže i moje zpráva. V uplynulém týdnu jsme byli na pracovní cestě, na krátké pracovní cestě v Itálii, kde jsme řešili pomyslné sympozium, které připravujeme na příští rok, na příští květen, kterého by se mělo účastnit v podstatě 8 evropských zemí, v tuhle tu chvíli i Itálie, která potvrdila svůj zájem, ať již se účastnit anebo vystupovat, jak vinaři, tak kolegové z univerzity v Pize. A právě to sympozium by se mělo věnovat problematice vína, vnímání vína jako alkoholu, což chceme dementovat v tom smyslu, kdybychom byli napadaní za nějakou neadekvátní konzumaci a tak dál. Čili sympozium by mělo být věnované tématice víno jako součást zdravého životního stylu v rámci vůbec tady toho evropského kulturního a společenského dědictví. Odvislé je to teď samozřejmě od covidu. Dali jsme si deadline do poloviny února, pokud situace se bude jevit jako příhodná, tak do toho půjdeme. V opačném případě bychom hledali alternativní cestu. Další informace pochází z společnosti Messe Stuttgart, která ve spolupráci s Německým svazem vinařů oznámili, že veletrh Intervitis Interfrukta se v dubnu v roce 2022 konat nebude, a to zejména z důvodu nepřihlášení vystavatelů s ohledem na situaci s COVID-19. Akci není možné uspořádat na vysoké mezinárodní úrovni bez finančního zajištění. Z hlediska perspektivy však bude jisté zapotřebí takováto mezinárodní platforma pro odvětví vína, a to bez ohledu na místo konání. Bez ohledu na zrušení tohoto veletrhu však proběhne tradiční, a to už 64. Mezinárodní vinařský kongres konaný ve Stuttgartu, a to od 10. do 12. dubna 2022. Prostřednictvím Německého svazu vinařů jsme na něj všichni zváni. V uplynulých dnech také proběhla pracovní schůzka mezi Svazem vinařů, Vinařským fondem a zástupci Národního vinařského centra. Tadle ta konkrétní byla jmenovaná PR aktivitám a komunikaci směrem k veřejnosti, aby byly ucelené, aby byly sladěné mezi těmito organizacemi. Ať už v tématech, které přináší doba, viz třeba nedávno svatomartinské mladé víno, nebo i v těch ožávějších, jako je problematika spotřební daně, případně záležitosti Green Dealu a tak dál. Nicméně pro mě význam této koordinace především spočívá v chystaných aktivitách, které se váží na připravovanou vinařskou koncepci, aby jsme v tomhle tom smyslu dokázali jednotně komunikovat a posilovat mínění veřejnosti, které by potom vůbec, nebo ta vinařská aktivita by potom dávala široké veřejnosti hlavu patu. Už 6.12. bude pokračovat další setkání, to bude věnované koordinaci a vzniku vlastně nějaké systémové exportní politiky u nás v republice. Na to budu já konkrétně navazovat 8.12. jednáním na ministerstvu zemědělství s patřičným odborem. Tak jako každý rok jsme rozeslali dotazník na výsledky sklizně ročníku 2021. Vás, co jste tuto návratku dostali do vašich e-mailových schránek, vás prosíme o vyplnění tak jako každý rok, a to buď přímo prostřednictvím webového formuláře, který má svůj odkaz v příslušném mailu, případně skenem zpět do naší e-mailové adresy.
Tyto údaje jsou pro nás velmi důležité a nikdo jiný takové údaje nemá. Zejména tím, že jsme schopni statisticky vyhodnotit průměrnou cenu hroznů, cukernatost, respektive další doplňující údaje. O výsledcích tohoto zjišťování bude podána informace v lednovém vinařském obzoru a také na webu Svazu vinařů. Minulý týden byl vládou České republiky vyhlášen opět a už po několikáté nouzový stav, který má samozřejmě dramatické dopady na služby a na náš obor vázaný na prodej vína. A my jsme v uplynulých dnech okamžitě iniciovali a vyslali mezi vinaře dotazník, který má monitorovat teď v tom prvním sledu, tak má monitorovat škody, ztráty, újmy, které utrpíme v měsíci prosinci. A tímto bych vás chtěl požádat taktéž, pokud se k vám elektronická verze tohoto dotazníku dostala, je velmi krátký, tuším 4 dotazový, abyste ji prosím vyplnili. Má to už teď v téhle fázi sloužit k tomu, aby jsme měli oporu v nějakých byť jenom interně zjišťovaných datech a faktech a řekněme prosazovali naše nároky. Pokud by se ta situace nadále zhoršovala, což se dá očekávat, tak jsme připraveni teď v následujících dnech jednat o tom, že bychom požádali renomovanou agenturu, která by nám udělala, řekněme, sofistikovaný odhad toho dopadu na náš obor, jak pro první kvartál, tak i s výhledem pro rok 2022. To je od nás tentokrát všechno a budeme se těšit zhruba zase za 14 dní. Naschledanou. Krásný advent. Čas.